Čus, vítám z našeho prvního videa z Minecraftu, já jsem Dadis a toto bude taková přestavočka mého survival světa. Takže tady jsme v mých dolech, omlouvám se za lagy, ale nevím, zkusím se přenastavit. To je teda fajn. Tady jsme v mých dolech a tam mám X-ray udělaný přes pistony. A já vám to asi ukážu v kreativu, protože, nebo ne, já vyletím na vrch, abych nezdržoval zbytečně tady kolezí. A jinak, z jakých her budu dělat let's playe nebo gameplay, můžete tomu říkat jakkoliv. A teď už skončím a se kreativně. Takže budu prozatím dělat videa z Minecraftu a z Combat Arms. Budu to dělat i s kamarádama, s kamošima ze školy, s kterými se znám. A možná někdy uděláme nábor do budoucího našeho clan movie, nebo clan movies. Prostě budeme točit videa. A bude to pod určitým kanálem, uděláme se asi i vlastní server na Minecraft. Možná bude i videa z Counter Strike, z Call of Duty a podobně. To je můj barák, ano. Tady mám melon farmu, ano. A tady mám automatickou obilnou farmu. Tam mám lektvary. Tady mám enchanter, bambus farmu. A jestli si myslíte, že to je Gonkyho mapa, tak se mýlíte. Mám akorát stejný seed, jako má on, ale stavil jsem trochu podle něho, ano, máte pravdu, ten baráček je podobný. A to bude asi tak myslím všechno z prvního videa, z také úvodní jenom. To mám v truhlech, se můžete podívat. Tady mám krásné diamanty, jídla, kabostan, a tak. Takže čau.